otváranie, doháňanie stáda do účina, ďalší pri rozdeľovaní. To ešte v ďalších ukážkach uvidíte. Máte? Teraz uvidíte ukážku drivovania na dĺžku parku. Ovečky budú otlačené od handliera, teda pastiera, hej. Sú tlačené do brány teraz. Idú výborne spolupracujú. Dejva výborne tlačí. Jedna je tam troška spúrna, ale je to jedna z najťažších disciplín pri parkoure, lebo pri dvojkách, trojkách sa drivuje už na 150, 200, 250 metrov. Takže je to veľmi ťažká disciplína, je to aj najlepšie hodnotená disciplína pri trialu. Výborne šlinkuje, to znamená zameta za stádom a udržuje si vo smere. Ovečky idú do našej brány výborne. Ovečky nám došli. Nasleduje disciplína Dobre, bude teraz Katarína vám prevedie ukážku oddelenie jednej ovce, tzv. Single. Je to veľmi náročné. Ovečky sú v pohybe. Nevadí, nepodarilo sa to. Ešte sa nepodarilo, nevadí, to nie je také jednoduché. Máte stádo oviec, potrebujete nejaké vyradiť, ten pes to musí dokázať. V Anglicku, Škótsku, Írsku používajte to pes. Lebo tam sú aj súťažné a sú aj farmárske. Výborne rozdielila. Môžete zatlieskať. Udržala si ich pod kontrolou, výborne. To je on. Perfektne. Tak. Výborne, má to pod kontrolou. Dobre, privedli k stádu. Dobre, preberám si javce teraz. Pre zmenu. Já se ještě vrátím k tomu farmářskému psovi a trialovému psovi. Jak jste se ptali, jestli tenhle pes pase 250 oveček. Samozřejmě je to záleží to hlavně na síle psa. Deva i Buddy jsou velice silní psi, kteří se na ovce podívají a ovce přitýkají a proto můžou být velké síly. Běžně se stává, že průměrně silný pes je potřeba, aby byli alespoň 2 na 200 stahlavé stádo, aby s těma ovečkama vůbec pohnuli. Takže taky záleží Tady i Buddy ho jde, tak jakoby pomalečku jde, jenom se dívá a tlačí je před sebou. Běžně se stává, že Angličané používají jednoho psa a 60 hektarů.
běží okolí toho stáda přežene, protože při 600 hlavém stádě je problém, že to stádo není nikde vzájem naprosto pohromadě a jen inteligenci toho psa, aby pozdílel péči, tak nějak inteligentně, aby se tam někde nezabýval 2-3 kusama, které prostě jsou někde daleko nebo jsou nemocné a nekoukal tam na jedno, ne, prostě musí člověk tam někde v tom stádě. Ještě čistě triáloví psi jsou trénovaní na velmi malém počtu obleček. Tihle si oba dva psy dělají jak farmu, tak jako koníčka děláme triály a někdy už je to znám, že ten pes, pokud pracuje na farmě, má hodně svoji hlavu, sám předvídá, jak se ty ovce asi budou chovat a pracuje více na instinktech, než na to, aby poveli. Když to na triále je potřeba, aby ten pes 100% poslouchal a my tady oba dva používáme povely z angličtiny, které vychází na triálech často vidíte o profesionálních vzdálenostech tiskání na píšťalky. Takže to na těch se Padneš, tam sú ovce. Poď naspäť.